nemám soutěžit, nebo ještě chceš? Jo, nemůžete dělat behy jenom do manuálu, to už se teda padlo, ale můžete vlastně prakticky všechno až na manuály, grindy a handstepy. Raz, dva, tři. Back to back to back, jedou první. Vlaďák na věc. Máme to nový backside bigule. Noha na zemi nebyla, uznáváme. Malý pop show it. Vracený úder, krásná práce. Jedeme dál. Procítěná backshotka po dávce fernetu. Díky čau. Úder byl vracen. Mladá trep, toho se toho vůbec nebojí. Krásná pohádce. Připomínáme dál. Kickflip. Super na to back to back to back to back. Umí kickflip. Aj, nevadí. Tak, na svém místě. Krásně ve stýzu, abych to uznal. Hrozba byla odvrácena, útočící tým. Takže poprosím vás, pánové, říkám to nerád, ale skejtovali jsme celý den, teďkom prosím vás, opočněte od toho skejtování a pojďte tady k nám dopředu, ať můžeme provést vyhlášení vítězů. Bylo to krásné, jsme rádi, že jste všichni dorazili. Bylo to nádherné, bylo to krásné, bylo to uvolněné a za chvilku už budeme moc kotačit. Ale teď jdeme na ty vítězy. Než se přesuneme k vyhlášení vítězů, tak bychom rádi vypíchli takovou speciální cenu tady pro určitou skupinu skaterů, který mě vzali úplně za srdíčko, mládí před. A poprosím, aby sem přišla back to back to back crew, který dostanou speciální cenu za to, jak byli krutí a tak dále. Pojďte si to na to. Děkujeme, děkujeme. Děláte to srdíčko, děláte to krásně. Děkujeme. Takže poprosím potlesk pro tyhle maďáky. I když byli proti starším zkušenějším, rvali se do poslední chvíle a nedali jim to zadarmo. Krásná práce. Takže konec keců, pojďme na vyhlášení třetích. No, prostě ty, co byli na třetím místě. A to je Pavilon 16. Díky čau, pojďte se k nám. Pojďte se k nám. Myslím, že to byl Popné Čáč a tady jsou krutí lidi. Tady vám to dají, nestýďte se, pojďte si to převzít, zasloužíte si to. Tady dám kapitánovi. Záhevej ty vole. Kapitánovi nám ještě tady. Vyplume, dostanete i olympijské medaile. Už jsme oficiální sportovci, Bůh žehnej. Robu Dyrdekovi, už ani ty medaile. Jo. Takže jo, make some bordel pro Pavilon 16 a jejich všechny místo. Takže jo, jdeme na druhé místo a to jsou raz, dva, tři, čtyři crew, make some noise. Presklipy, věci, píčoviny, díky, čau. Sláva vítězům, čest poraženým, vítěz může být jenom jeden. Už to vlastně víte, kdo to vyhrál a nebudeme to natahovat, jsou to pražský plzeňáci. Pojďte se tam, pojďte tam. Zvedněte ruce pro místní borce, tady máte diplomy, chceš diplom? Já chci! Mám tabuji nasraná, až to uhodí, vole. Vyhrála nám to tahle kráva. Tahle kráva, která je vejpulkuje do kamera. Takže jo, máte tam nabitý násery od sponzorů, který si nepamatuju, protože jsem sem přijel na pivko. A jenom to spíkuju. Díky čau. Udělejte bordel pro ty ty borci. A i Karel je tu s náma, i Karel přijel. Můžu? Díky všem za všechno, bylo to fakt super dneska, jo. Takže jo, make some noise pro tyto borce, kteří to vyhráli dneska úplně všechno, víc to vyhrát nešlo. Padaly bomby, padaly madory, padalo všechno, make some noise pro tyhle kaňoury. Takže jo, sláva vítězům.